Ale moje pocity naprosto vyklidněný. Největší stres jsem měl ráno z toho, abych stihl vyzvednout auto ze servisu a ne z toho zápasu. To mám, jako, když to řeknu, jako takovou třešničku, jenom víš, tím to prostě zakončím. A jo, jak říkám, vystresoval jsem se jak svině, vole, tekla tam brzdová kapalina, kámo. To bylo jediné, co mě stresovalo, nic víc, nic míň.